Dominik Řeček a Krištof Zabský před malou chvíli nezvládli semifinále debla tady na ITF v turnaji v Mostě, když podlehli české dvojici Patrik Rykl, Petr Michne v poměru 4-6, 3-6. Tak Krištofe, jak byste to zhodnotil? Tak nebyl to špatný debl, ale bohužel nám nepadal vůbec první servis, což asi rozhodlo celý zápas. Když jsme měli úspěšnost servisu, tak 10%, ale hráli jsme dobře jinak ze zádu. Na síti jsme hráli taky celkem slušně a myslím si, že to je docela dobrý výsledek. Co vy, Dominiku, jak jste to vy viděl? Já si taky myslím, že to je dobrý výsledek, ale bylo vidět, že jsou lepší a zkušenější na síti určitě. Dobře podávali, nám to tam teda ten servis moc nechodil, ale myslím si, že jsme zahráli dobře a bylo vidět, že jsou jako o trošku lepší. No. Změnili jste ten servis, v utkání bylo 23 breakballů na obou dvou stranách, to nešlo to ani soupeřu, tak čím to? Nevím, čím to bylo. Asi jsme dobře returnovali. Nevím. Co bylo podle vás klíčové? Tak klíčové byl... Asi těch 23 novedů, co tam bylo, nebo co to, nevím, a prostě štěstí, no, občas, jak je to noved, tak to občas to prostě tam spadne, občas ne, no. Jak byste zhodnotili tady svou účast? Došli jste až do semifinále, takže asi spokojenost. Tak já jsem strašně rád, že jsem si tady vůbec mohl zahrát. Měli jsme štěstí, že jsme došli až do semifinále, když tam byla scratch. První kolo jsme zvládli dobře, asi já jsem spokojený. Co vy, Dominiku? Já jsem taky spokojený, jelikož debly moc nehraju, tak já si myslím, že jako velká spokojenost. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.